tvar, byl hoch dobrý. Byl hoch tichý, byl hoch hezký, ale škaredou měl chybu. I v Těšíně mluvil česky. Byl to synek jako jedle, byla na něj pyšná máti, ale škaredou měl chybu tu, že nechtěl poslouchat i těch, kdo žvárli pod Lipinou. A když tak se kantor zposíví, jsou hříchy v katechismu, co se nikdy neodpustí. Léta táhnou, vlasy řídnou, jako listí před jesení. Alfa pořád za mátence, pro Alfara místa není. Zasní skočná hudba, právě v kapli dalo slovo, což by mělo 10 roků čekat děvče Halfarovo. Přijdou páni, škola polská, bormistr v klín ruce složí, ale vzporný Halfar učí, jak mu káže zákon boží. Těch po mezích chodí kantor bez úsměvu, bez myšlenky, v krčmě v noci sám za stolem hledí k zemi, hledí sklenky. Horký večer na klekání, když se jednou ve vsi zvoní, razí děvče v černou jizbu, kantor visí na jabloně. Bez modlitby, bez slzy ho jací říše duši jisto, vrož by to vás zakopali, a tak dostal Halfar místo. A tak dostal Halfar místo.